Ahoj, vítejte zpět na mém kanálu. Dnešní lekce je zaměřená na rodinu. Začneme tedy od babičky a dědečka. Babička se říká bá. Bá. Dědeček naopak se říká ông. Ông. Tatínek bố. Bố. Mẹ je maminka. Mẹ. Starší sestře říkáme či. Či. Staršímu bráchovi říkáme anh. Anh. A mladším sourozencům říkáme em. Em. Když je teta mladším sourozencem tatínka, tak jí říkáme ko. Když je mladším sourozencem maminky, tak jí říkáme zí. Mladšímu bratrovi tatínka říkáme čů. Starším sourozencům rodičů říkáme bák. Bák. Starší sestřenici říkáme či ho. A mladší sestřenici říkáme em ho. Staršímu bratrancovi říkáme anh ho. Anh ho. A naopak mladšímu bratrancovi říkáme em ho. Em ho. Některé oslovení používáme nejenom v rámci rodiny, ale taky v rámci vlastně známých nebo kamarádů a tak dále. Ale to si povíme příště. OK? Nakreslete si takový graf, dám do popisku odkaz na něj, abyste si ho mohli stáhnout a vytisknout a uvidíte, jak to pak bude jednoduché. Nezapomeňte mě odebírat neboli sledovat na YouTube, klidně i na Facebooku a do popisku zase dám kontakty na sebe. Kdybyste něčemu nerozuměli, určitě se neváhejte zeptat, pokusím se vám odpovědět co nejdříve a uvidíme se příště. Xin čau!